Máme tady poslední díl předání. Jsme v termínu, i když já se vždycky musím pozastavit, protože to v termínu je trošku relevantní. Jsou firmy, které si dají opravdu tu předcovidovou jakoby dobu předání, znamená do půl roku. Ale jsou firmy, které si dají rok. Když jsem teďka viděl firmu, která se dá dokonce rok a půl. Čili do roka udělat dřevostavbu na klíč. Si vždycky říkám odkopnutí, jo? Si říkám, že je slabý výsledek. Pak, když tam nemáte žádný speciality a nemá to 300 metrů čtverečních. Takže tady jsme v termínu a já si myslím, že můžeme jít na to. Pohodě. Pěkně, okapnička, pěkně ohejbanej, pěkně zohnutý růčo. Jo, přechody pěkný. A mežlap trošku zalískaný, ale v pohodě. Jo, škoda tohle, že to nemohlo jít svisle dolů. Že tam stačilo tady s tím trošku pohnout, vidíš. Ale styk pěkný. Jsme si říkali minule, ale to je pěkný. Jo, terasovina k tomu může přijít naprosto v pohodě. Antracitový podklad bílý. Bílej pěkně, pěkně. A je fasáda. No, když se podíváme z dálky, jo. Ta šedá, jako za jedna to není, si řekněme. A je to nepohledová strana tohle, to naštěstí. To je taky v pohodě. Jo, detaily nejsou podstatný, to bude schovaný všechno. Jo, a tady to samé. No, když se na to podívám, hele. Takhle je fasáda v pohodě. Přechod pěkný. Jo, ty kaslíky, zakončení. Taky dá se říct dobrý. V pohodě. Tak, pohledová strana. A myslím, že v pohodě. Jo. Se podívám do detailu, tak tady jsou fleky. Jeden, druhý. Tady toho všichni moc zatočili. A je to zóna pohledová. Ježišmarja. No, tak je to za tři tohleto. Si řekněme, no. Vaší odstíny jsou vždycky, jak se říká, za odměnu, jo? Tohle to je za tři, přátelé. Škoda, škoda. Ano, klasika, odskočení, nesmyslný, zbytečný. Probíhat spolu, no. Můžeme. Já si tu toho budu povídat, svítí nám to? Svítí. Paráda, paráda, paráda. Takže okémat to jsem zádeří, bez palcový dveře, pěkně, to mám slabý práce. Jasně, sokol, hele, pěkný, zakončený na spárovačku, ale vypadá to dobře, hele, vypadá to dobře, mi se to líbí, jo. Těch dveří taky v poho, jo, super, super. Tady je drobná výmalba, tady se něco dělo, nevím co, ale to je nepodstatný. Tak okémat to tady. No pane jo, pěkně, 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 všechno přiznaný, tak toho jsem se bál, že takhle tady všechno vyjde v pohledovým, no, bohužel vyjde, no. Ty jo. No. Já někdy bojuju s klientama, který u rekuperace prostě říkají, mně se nelíbí, jak to tady vychází z té rekuperace. Ale pak, když vidím tohle všechno tady, jo, tak to jsou úplně klamný prostě, klamný připomínky. No. Zatím takhle. Je mi to jasný. Dál už to nešlo. OK. Hele, tady v tu chvilku asi ní. Přece, když chci plácnu, žena přijde a řekne, hele, chci o, já nevím, stupeň víc, tak to já musím zalíst sem. Přece ta teplota, která je tady. Nastavíte to do vdělovači. No v rozdělovači dám jenom průtoky, že jo, do jaký místnosti si co pustit. Ale jako se týče, takže termostat jako takovej nikde v chodbě nic takového není, kde bych si mohl nastavit plácnu, já nevím, útlum, to všechno vlastně musím řešit tady. Odjedu na dovolenou, takže dovolenou třeba, všechno tady musím řešit. Tady no. Jo, přes telefon už vůbec. Ne, no, jenom. Jenom to měli předvěšenou, kde to předvěšenou? To nevím, já se ptám. To nikdo neřekl. Tady si se ovládá. V dnešní době chytrých telefonů to mačkat na monochromatickém displeji. Maximálně, ne zase, jo, je to technická, můžeme to přejít. Vůbec to jako, můžeme je tam fuguje jak prase, jo. Nevím.
jako za mě, když už... Jo, tam to doděláme. Já to budu muset napsat. Protože ono, když se na to podíváte, tak i dole. Pojďte, no, zase nebuďme jako, jo. Ale kdyby to byl dům za 2 mega, tak neřeknu, jo? Jo. Ale prostě já tam dole... Jo. No by stačilo, kdyby ta lišta byla vyšší, že jo? Když dělal ten sokol. Kdyby ten... Kdyby se Rindal dal tam nový sokol, bylo by to řešení. No, bylo by to vyšší, bylo by to jednoduché. Jo. Jo, jinak tohle je v pohodě, tyjo, krásně se vešlo, pěkně. Pěkně. Ale já myslím, že v pohodě. Tady není co? To je dobrý. Jo, lištovačka, je mi to jasný. Není podlet. Bude, no. Super. Ty jo, ale tohleto... To je celý rozhledíš na celý barák, tohle? Asi jo, že jo? Ty jo. Popiska je, paráda, líbí, super, slovní přepětí, paráda, spod bude toto, aku, brána, je mi to jasný, jo, super, no, takový minimalistický, ale rezervát tady koukám úplně brutální, takže paráda, asi jedno fotovoltaikáři budou chrochtat. Ráda. Super, bílý, Maxen Polák, pěkný. Sprcháč, jasný, bílá baterie, nikoliv černá, bílá, zkusíme těsnost. Tak, a sprcháč je tady těsný. Ale bych tu vzadu nechtěl upravovat. Ale těsný je taky. Dobrý. Když uděláte tohle, tak vás to přinutí spláchnout, až když to dáte dolů. Přitom mohlo to být ze zhora. Mohlo to tady být. Mohlo. Jo, jinak obklady. Pěkný. Jo, pěkně udělaný. Pěkně. Silikony pěkný. Jo, tady ten 3D efekt, ten je super. Otvírám dveře. Buch. Hodně natěsno, ale vyšlo. Já za mě koupil na pěkno. Jo? Sprcháč těsný, nikde nic neteče, super. U toho CLTčka, jak vám vychází ty minimalistický parapety, to je hodně zajímavý tohleto. Tady je zajímavá taková jedna věc. Je to vůbec spíš na vás, abyste řekl jako klient, jo. Hoši tady jedou tak, že jedou sádrož a dají prostě plastovou lištu, jo. Do ty plastové lišty zajede sádrož a vlastně parapetu dělají tak, že ho schovají pod to okno, jo. A teďka je o to, že se stane časem, že prostě mezi tou lištou a sádrošem to prostě vypraská. A druhá možnost, že lišta se odtahuje od okna. Jo, druhá možnost, vylejzá to. Nebo třetí možnost, že parapet je zasazený pod okno a prostě někde sedí a někde prostě klesá a tím pádem tam vyběhne taková mezera. Buď se to nechá přiznaný, anebo se to nějakým způsobem dá opravit, jo? To třeba tohleto, já říkám, že prostě blbě, jo? Protože já vždycky říkám, že hele, ať tam ta spára je prostě jednolitá, což je, anebo ať je prostě žádná, ale jestliže mi to praská takhle do půlky a druhá půlka je čistá, tak je to znak z toho, že se tady prostě něco, no je to jednoduchý, co se děje, že jo, fouká tamhle, on si opírá se do štítu a ten štít prostě dostává na frak, že jo, to je jediný důvod, proč se tohle to děje. Jdeme dále. Helištovačka moc pěkná, stěny, luxus, paráda, rovný, jak si tady pohráli s tím. Pěkně si pohráli, zakončili to. No, museli to předělat. Kousek vinilu, přechodovka. Dobře. To obložka je teda super, tyhle. Krásně obložený, krásně ty je založený, krásně zatmelený. Super, ale stěny taky moc pěkný, jo, opravdu. Pěkná práce, jestli někdo dělal opravdu práci. Klobouček.
Ta výmluva je fakt pěkná, to je jako ty povrchy. Vnitřek je na pásku? Na pásku, jo. Pěkný. Opravdu pěkný. Poláci, pěkný dveře. Opravdu klobouk. Klobouk, klobouk. Jo, to má to hlavní. Teď má nějaká výmluva, že jo? Ale pěkně, pěkně, ten strop je pěkný. A tady jaká výška stropu? Nejsme tady 2,50 náhodou? 50. Nízké. Teďka už se dělají 2,60, 2,70. No, dobrý. Dobrý, dobrý. Pěkný. Super. Jo, to dopojení ještě akceptovatelný. Ale to je vždycky slabý místečko, ale... Dobrý to je. Pohráli si s tím. Vždycky, jak tam vychází ten profil do toho. A to je zajímavý tady, ten... To účko, ale ještě tady je nebo není? To stejně na to. Jsou tam a já už to vidím. Oni když... Oni jak to dělají tou kterkou nebo tím... Jasně, no. Tak, a o tom to je. Oni přetáhnou tu lištu, že jo? No. Oni přetáhnou a jakmile se to hne, no. Tak ten, ta finiška prostě vypraská, no. To je taková slabý systémový místo. Já si myslím, že třeba tohle místo je strašně moc, bude prostě na očích. A to budete muset spravit. Já bych to udělal jednoduše, prostě ten akrylát tam prostě prsknout. No, oni to říkali Faro Kartonář, já si tebe tím to nedávej. No, jinak pěkné. Je to taková zamzestost. Ještě mi řekněte vlastně, jo, díky tomu, že vlastně vy máte v panelu udělanou drážku, tak zásuvky jsou tam, kde jsou, ale tady vlastně se s tím nějak nepočítalo, proto to máte udělaný takhle ad hoc. Myslím, že se pak ještě měli na poslední chvíli, většinou to vždycky tak je, že zákazník si pak řekne, to co máme tam na poslední. Takže když měním zásuvky na poslední chvíli, jediná možnost je udělat tohle. No, není, tady se asi zřejmě domluvili, já jsem to nebyl, že to budinku, že se to tady nechá na vrchu. Jo, ale jinak samozřejmě se to profrezuje a dává se to. 90% co se to opraví, když se všude frezuje, nebo když je předstěna, tak samozřejmě se dává. Pojďme ještě dál, no. Hele, zatím moc pěkný. Podíváme další koupelnu. Hele, tady není dokonalý silikon. Podíváme opět na sprcháč. Tak jak sprcháč, dobrý, čistý, suchý, paráda. A tamhle taky, super. Bych chtěl opravovat teda u toho nábytku. Ale moc pěkná práce. Dobrý to je. Dobrý. Jo, ty Niky, pěkné. Pěkně se to potkalo. Dobře. No, to je moc pěkně udělaný, ale je to pěkně. Je to pěkně silikony, líbí se mi. Myslím, že super. Pěkná práce. Půdní prostor nádhera. Je nádherný. A k tomu říkám... Radon, kanalda, stožár, komín, super, hele, to nemá chybu, roletka, jo, proti UV, no tak to nemá chybku teda, a jdu do kolen. Ta vzdálenost, hustá. Tak pojďme hodnotit. K dispozici byl stavebvedoucí, nikoliv majitel firmy. Byl poměrně asertivní, čili všechno, co jsme si řekli, tak bez keců de facto napsal do předávacího protokolu k odstranění a pojďme to vzít nejdřív z exteriéru. Ty svody. Prostě když máte bezpřesahovou střechu, tak udělat svody svisle dolů je naprosto jednoduchá práce. Jo? To, že se to dole nepotká s tím geigrem a musíte takhle trapně odskočit, je... Jak bych to řekl, je to špatně, je to nedokonalost, hoši si měli vyhrát, jo? Furt ale lepší než třeba tahle ta realizace, kde hoši
udělali prostě svody, odskočili o úplně neskutečných snad 20 cm od fasády a řekli, to je náš standard, s tím nic dělat nechcem. Prostě, ach jo, prostě nic. To byly svody, fasáda. Fasáda nebyla za jedna, jo, ani za dvě, já bych, že možná ani ne za tři. Jo. Viděli jste zrovna v té pohledové části z ulice, ty tahy, jo. Čím tmavší odstín, to by každý fasádník asi potvrdí, tím náročnější práce na tu kosmetiku, aby ty tahy nebyly nikde vidět. A zrovna tady v té pohledové části se to nepovedlo. Viděli jste ten vnitřní roh, taky slabotka, jo. Takže tady předáváku korekce, jo, hoši to přetřou, doufám, že se to spraví. To byl exteriér, pojďme se podívat na interiéry. Vejdeme ze zádveří technické místnosti a viděli jste prostě ten totálně odhalený prostě strop. Hodně klientů si jakoby stěžuje, když má rekuperaci a ty trubky vcházejí do sádrokartonu, ty čtyři od rekuperace, že to není jako upravené, že ty trubky jsou vidět a že mu to vadí. Jo, pak nezbyli si jich, než to okarosovat, ten meziprostor. Ale tady vidíte, že prostě je to kompletně celý otevřený se vším. Výuska tam takhle plandá. Je to technická místnost na druhou stranu, jo? Musíme říct se sprchou, ale je to technická místnost. Jo? Asi bych to neřešil, já tam nakonec bydlet nebudu. Pojďme dál. Ty špalety, jo? Ty špalety se moc nepovedly, ta sádrokartonařina není dobrá, i tohle tam bylo napsané, prostě projít kompletně špalety. A já si myslím, že z těch nedodělků, hele, to bylo možná všechno. Jo, teďka pojďme zase říct ty plusy, které tam byly. Obkladač, velice dobrá práce. Práce s těma nikama, obkladač, velice dobře. Jo, velice dobře. Detaily, jo, firma myslí i na detaily, to mě překvapilo. Ale polovičatě. Na půdě jste viděli výlezový okno do půdního prostoru s roletkou, aby nepronikalo UV záření do půdního prostoru a neponičilo difuzní folii, jak myslím, že doporučuje cech klempířů a pokrývačů, takže tam byla roletka, aby zamezila tomu UV, můžete tam dát třeba i kus kartonu. Ale to, že hoši do toho vylezou okna, který je v 1,60 m, už nedají žádný schůdky, jak se tam ten kominík pro boha dostane na tu střechu? On si bude táhnout nějaký schody svoje ze zdola skrz ten výlezový schodiště nahoru? Ne, nebude prostě. Jo? Prostě tam takovýhle sloupky třeba, který jsem dělal na realizaci. Jo? Práce na 15 minut, nákladové 0,0 nic, firma dělá ve standardu. Jo? Klobouček, ale tady ne. A pak pojďme říct takový ty systémové věci. Stropy pouze 2,50. Jo? Na dnešní dobu přežitek. Já vždycky říkám, 2,60 minimálně, jsou firmy, které dělají 2,70. Panelaři s tím mají poměrně velký problém, protože na ten panel se jim to nevejde, na ten kamion se jim to nevejde. Proto let má montáž má vždycky výhodu, ty vám nadělí klidně 3-metrový stropy. Vy třeba tenhle ten snímek, moc pěkný. A budeme je dozorovat taky, jo? Čili už je dozoruju, toho bude jedno krásné video. Tak pojďme ještě nějaký plusy, mínusy. Jedna zajímavá věc, a to jsou klíče. Hodně firm nechává klientům klíče v průběhu, to znamená, vy se nedostanete do domu, pak klíče se na stavbě nepracuje. Mně přiznám se, tohleto poměrně vadí, tahleta věc, protože já jako dozor se chci plásnu, vím, že obkladač nastoupí na hydrolizace plásnu ve čtvrtek nebo v pátek a já přijdu prostě ve čtvrtek dopoledne, on tam nikdo není, no, protože se prostě nemaká, on se spozdil, nikdo mi to už neřekne, já klíče nemám, nedostanu se do baráku, prostě špatně. A tahleta firma mě překvapila, že mi dala klíče do ruky a řekla, tak pane Šimku, tady máte klíče po celou dobu výstavby a na konci výstavby nám je dáte, kdykoliv se můžete dostat do baráku. Tohle to hodnotím kladně, pakliže firma nenechává klíče na baráku. Nicméně je fůra dalších firm a já si myslím, že uděláme speciální video na tohleto téma, kde ty klíče klient nedostane. Jo? A uděláme si opravdu seznam, kde prostě bude A jako Alpha House, A jako Alstav, A jako Atrium a skončíme V jako Vexta. Což jsou firmy, které vám prostě ty klíče nenechají. Jo? Oni vám je prostě nenechají a vy se na ten dům prostě nedostanete, když tam nikdo není. O víkendu máte smůlu prostě. Jo? Takže tohle to je špatenka. Mně se to nelíbí a já když mám prostě prostor třeba o víkendu někdy, tak já už na tu stavbu vůbec nemám šanci se dostat, jo? Což pro dozora je špatný. Uděláme si nějaký takový video, prostě, který bude na téma bizár. Trapný smlouvy, trapný rozpočty, nedávání klíčů, abnormální trapný požadavky ve smlouvě, takže na tohle to se podíváme příště. Tady každopádně plusový body. No a pak taková asi poměrně systémová zásadní věc, která se mi na této stavbě nelíbila, to je taková ta, jak já říkám, nezvednutá rukavice. Protože CLT je to nejlepší, co můžete v dřevostavbách mít v dnešní době. Nicméně zabalí to zvenku do polystyrenu a nepřiznat ho, to přiznání, nepřiznání je samozřejmě otázka desky ceny a klienta, ale dát ho bez instalační předstěny. Kdyby pak máte prostě problém v tom, že když chcete posunout zásuvku nebo udělat si jinou zásuvku vedle,
tak nemáte šanci. Pak, když nemáte horní frézku ve výbavě, což málo kdo má, když máte dutinu za sádrošem, tak je to jednoduché. Uděláte si díru o 30 cm vedle, protáhnete si kabel, dáte tam krabičku, strojek, jo? 15 minut práce prostě. Ne, to tady nepůjde, protože tady není instalační předstěna. Jo? Takže to je trošku špatenka. Čili jak to říct jinak, za 6 milionů 120 metrů si myslím, že je dobrá cena, ale mohlo to být trošku vyladěnější. Jo? Takhle si myslím, že to je, když to řeknu, Škodovka, ale pod kapotou máte Mercedesa. Jo? Ale furt to je obalem a vším to je prostě Škodovka. Průměr. Jo? Takže to je asi z mý strany všechno. Mějte se hezky, dřevostavbám zdar a doufám, že se příště potkáme u nějakého vymazlenějšího CLT.